Zpěvákem roku se tedy stal maturant Martin Kodýr. Navíc vyhrál i kategorii Objev. A která z cen má pro českého Toma Čunce větší váhu? Já si myslím, že obě dvě mají velikou hodnotu, ale já jsem vždycky chtěl být zpěvák, takže to zpěvák roku je prostě pro mě úplně skvělé. No. Já se hlavně budu snažit to udržet, aby třeba za rok jsme se tady sešli a něco podobného se stalo. A to budu chtít docílit s tou deskou a prostě všechno to udělat tak, jak by to mělo být. V kategorii zpěvaček se nestalo nic neočekávaného. Aneta Langerová si došla pro tančící Erko a obhájila tak i loňský titul. A jaký měla pocit z dalšího triumfu? Pocit je to ještě lepší, než si převzít tu první cenu, samozřejmě. A já z toho mám hrozně velkou radost, protože ta cena nebyla jenom jedna. A to je úplně jako neuvěřitelný, že jsem mohla i převzít cenu za album roku, což je pro mě třeba úplná novinka, to jsem nikdy v životě nepřebírala, takže z toho mám hroznou radost. No. A do třetice vyhrála i skladbu, ale když už jsme nakousli album, která z písní je tedy nejblíž Anetině srdci? No určitě Vzpomínka asi, to je takový vždycky ty poslední písničky na těch deskách, ať už je to Voda živá nebo Němá nebo Vzpomínka na této desce, tak jsou vždycky nějakým způsobem takovým krokem jako do budoucna mi přijde. Tři prvenství je tak pasovaly na královnu žebříku a zbývá tak poslední kategorie. Skupina roku. Tu vyhrála parta melancholiků z Ústí UDG. Jak sami říkají, jsou to normální kluci, co hrajou, zpívají, pijou pivka, kouří redka a užívají života. A užívali i vyhlášení žebříku, protože vyhráli i kategorii videoklip za jejich éterickou.